No, dej tam balón a jedeme od začátku, jo? Pojďte, Davide. Někdo se hraje dvakrát do sebe? Já jsem se napsal nebo. Do něj! Davide, hráče! Davide, hráče! Pod těmu! Jak si to přemýšlí? Nechal to nepotkal, nechal jsem to tomu, Belindovi, Suzy. Tlapi, pomoz mu, tlapi. Vojto, Vojto, kde jsi? Pojď, pojď do něj. Ráža. Rozeberem. Vojto, tady pozor na náběhy, Vojto. Říkal, že nikdy nikdo nechce jezdit, tak se úplně. Pozor na dva, aby tam nebyly tlapi. No, pravda, pozor. No, že vlastně až prý angličani byli to svojí, že teda řekli, že když se tady tak, když se tady to vypadá, to taky přijedu, protože prý Španělé a angličani se zakládají na tom, že nevyjíždějí ze svého státu. Nechtějí nikoho nic učit. Nechtějí, no, přesně tak. A Španělé často jezdí jenom na dva turnaje, jeden z nich je právě tady. A že prý Španělé nejezdí nikam. A že prý tam za nima i byli, jako že aby jim ukázali, jako super, co jsem všechno jezdil na manželku. Že by jako Španělé až arogantně jako vypisali domů, že jako vůbec s nima nechtějí o tom bavit. Prostě nepřijeli, že to zajímá. Tady ten zároveň je úžasný. A zase jsou mančafty, které tady mají třeba. No tak. A tu techniku Hodí.
Tady je vždycky nejvíc Spartanů. Co? Tyhle tady. A Jaro, paní. Takový švík. Kuráčku, tam. Teď hnusně, jasně. On to, on se to neskazí. Počasí. Tady jenom dneska, zítra už no. Já teda taky zítra to, protože mě Frigo mě vytáh s Belim nějaký ten Adidas turnaj. Kam? Do Prahy. Tak jsem jim slíbil, že přijedu, když se mi tam nechce. Máš Šimi, Šimi musíš, golmanem, dělej. Tohle to zase nevidím, ten turnaj, to mrzí. Máš půj, když vypadne na sněhu, to vidím. A byli tam byli taky, jo? Byli v pátek s nimi. Venča byla. Jo, jo, jo. Super. Pátek dneska. No, dneska to si umělí, jo, středu. Dneska je to nějak brzo. Půl pátý. Půl pátý. Trénink. Mačku, dělej, máš za sebou. Vidíš, že mají oni balón, tak ho musíš tlačit do brány. Pojď. Každý hráče. Včera jsem první prohrál, jak jsem se musel nosit ty brány. Jaký? Tady ty. Dáma to začít. Myslíš, když je lezný, že těžký jak kráva. Na dámu. Dobře. Pojď Tome, pojď Max, pojď Max. Pojď Dobře do balónu. Každý hráče. Jde dole trochu. Vašku, pojď si, Vašku. Tam nemůžeš hledat, Vašku. Pojď. Vajde Max, vajde Max. Ofrým. Pojď Tome. Jsou to fotbalisti. Tomo, Woody, Woody, Tomo, switch. Come on the right, Woody. Tomo, come on. Často trenéři příklad tady si trenéři. Jeden je svou, ale můžu přijít, když ty český trenéři jen našel. Tomek, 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 Tomek,
Matej! Ašku, pojď! Ašku, dělej! Zápasy. Pojď,
Gratulujem. Prosím. Jak pak to je? Tak to je, asi to, že jsem ve Františkové chlázni, tak jenom to zvíří dálky. Díky, pan, pomoc! Jsme tu s Jardou a s Rostěl, koukáme na Manchester proti Pardubicím, otáme se... Nevím, to taky nevyšlo, to odložil a neurčitá všechno. Škoda, že ten... To vypadalo hodně dobře. A jinak nevím, no. Říkám... Je škoda, že se to nestřídá, že ne je střídá, ale že... Ten pohyb? Ten je výborný. A to... Víš, že to dlouho nebylo v Evropě, tak... Měli třeba vyšší šance. Ale nevím, no, kam to. Kam bych šel, to zatím vůbec do Brna nechci. Tak jako měli zájem, že to poslední do balonu. Já rozumím, jak to tam funguje a to. Tak nějak trošku řeším s Dohanem Teplice. Že to mám blízko. Jo, vlastně. No, blízko. Nejblíž. Davide, pomoz mu, strážo! Get ready, Savi. Come to your first challenge. Come on, John, to the spin.
Yeah, so once you pass that great ball in, don't just let it marry. You be right or left forward or backwards, you're looking to show all the time. As long as your defensive job. Jdeme! Každý hráče! Vojto, Vojto, Vojto! A mimo ne! Trenér tomu klukovi, trenér říct, ten trenér těm obou obránců, přesně jeho. To je jeho obrana práce, aby se odsledoval v druhou. Kupo je v tom zmyslu, co? Jo máš! Postavte se už. Vašek! Vyplácá prostě kůžík, že... Dobrý, už se to vyrovnalo. Už vás máme dávaj góly. Za chvilku je rozjedete. Janko, pojď! Je krásný tělo u vás. Máš, vidu! Ne, dozadu. Davide. Přesně. Zabije. Ale zkusit to sáhnout na prčovi. Tichý balón.
Hráče! Daleko! V podstatě tam jakoby není nikde zbrklá a přihrává. Při druhý poločas už je vyrovnaný, přejďte. Máro, pojď. Zázrak, kde se náš fotbal drží tam, kde je. No, jo, přesně, já to nechápu. Já vždycky vidím tady prcky. Martě, pojď mu, ukaž se. Když jakoby to... Vidíš, že přece jenom dokážeme hrát vyrovnaně s těma státama. Tak to nechápu. Ale jeden. Rozehrát, tak, pojď! Ne, to je taky možná, hrozně brzo. Pak je to více. On se třeba neznáš. To možný, jo. Jakoby rychle vyspějou, rychle se to naučí, rychle to do ní dostanou. Pojď! Životospráva, jak... Oho, to mě baví. Jo, zkuste to nějak řídit ještě a... Tohle se nevědí asi jeho nenaučím. Přesně, to je výběr, já říkám, to je výběr. Pracuje s tím, ne? Tak teď už asi jo, no jasně, no. Tak to je přesně, to je přesně to, o čem je třeba ve své diskuzi. Martine, pozor, Marťas! Martine! Ale jak všichni chtějí mít, všichni ani Jirku. Jo. Taky postav se tam.
to, jestli chceš mít děti disciplinovaný, nebo jestli chceš mít dravce. Raj! Říkám, jestli to je nějaký Nevím. Tak pane trenére, kam mám běžet teďka? Doprava nebo doleva? Myslíte, že to nic můžu zemít? Ale Zidane kopal, Zidane kopal. Říkám mu Zidane. Ještě nějaká povyšárna. To je pozitivní trenér. Za každou cenu. Thank you. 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 Thank you